Vítejte v severních Čechách, v krajině vyhaslých sopek Českého středohoří. V místě, kde řeka Labe vytvořila jeden z největších evropských kanionů. V kraji, kde se pěstuje světově nejproslulejší žatecký chmel. Vítejte v kraji, kde se také daří studentskému životu díky Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Slavnosti Majále zbudíš naší pozvánkou k návštěvě jednotlivých fakult velmi mladé a dynamicky se rozvíjející univerzity, která nese jméno světového biologa, objevitele základní funkce buňky v organismu. Univerzitu Jana Evangelisty Purkyně tvoří 7 fakult a 1 ústav. Fakulta výrobních technologií a managementu, Fakulta životního prostředí, Fakulta umění a designu, Filozofická fakulta, Ústav zdravotnických studií, Přírodovědecká fakulta Pedagogická fakulta a Fakulta sociálně ekonomická.